Zaznamenej taky, tak 3, 4 a můžeš. Je podzim, konec sezóny, mraky lítají těsně nad stromy, černé mraky, nad záry roztrhaný. Je podzim tak, jako vždy, a brouci a pavouci náhle mění směr. A přímo do mý hlavy víš, a kde kdo to špatně, špatně zná. Marně se rád. A kde kdo si raději pustí plen, ale ne, ještě ne. Je podzim, konec sezóny, mraky lítaj těsně nad stromy. Listí padá do kávy a v rohu zahradí kavárny. Je podzim tak, jako tenkrát a smrt sedí tamhle naproti. Dopíjí a pomalu vyráží. Kde kdo to špatně, špatně snáší. Marně se vrátí. A kde kdo si raději. Co mi to děláš a z jakých dálek mě to voláš, Jeremiáši, co si mi chybí a co si schází a co si bolí, Jeremiáši, co mi to děláš. Jeremiáši, co mi to děláš a z jakých dálek mě to voláš, Jeremiáši, co si mi chybí a co si schází a co si bolí, Jeremiáši. Jeremiáši, Jeremiáši. Reznice je taková docela typická kapela 90. let. Začínali jste krátce před rokem 89. Uplynulo 8 let, máte 5 alb, to je docela dost. Jak ty roky probíhaly? No my jsme jako začínali jako většina kytarovek tamhle ze Severní Moravy takovým tím boomem. Že byla Prouza a nějaká Žďorp. A v tým jako jsme se trošku vezli a celý to jako, že ty sály byly plné a všechno to bylo v pořádku. A proběhlo to jako my jsme nikdy neměli nějaký velký tyhle, že jo, velký plány. My jsme prostě natočili LPčku, byl ten největší, ten vrchol, co jsme chtěli udělat a
Najednou už máme pět a koukáme kolem sebe. A divíme se, sami tomu se divíme. Nějakých šest klipů a televize, tak jako pro nás to byla taková pro kluky z vesnice nepředstavitelná věc. Takže my jsme jako docela spokojení. Nebyl plán, že budeme hrát, jako, že budeme jako nějak slavní, prostě hrajeme a přijeli. Ten udělat. Cíl byl jako to LPčko, že uděláme LPčko, že tu hudbu zaznamenáme a nazdar. Nebylo to jako o tom, že bychom chtěli být vlastně od rána do večera. Říkáte Mňága, ale ta už hrála vlastně trošku dřív, takže byl to nějaký impuls. Mňága se tenkrát jmenovalo Slepý střevo, my jsme se jmenovali Chlapi z práce, Prouza se jmenovala nějaká Bratrová svatba, všechny ty kapely byly skoro spíš jako z punku začínaly. A tak jsme se jako potkávali někde na těch statcích undergroundových a bylo to jako fajn. A po té revoluci každý to začal dělat trošku, že někomu to vyšlo víc a někomu míň, ale já myslím, že ta severodavská scéna jako fungovala, alebo ještě myslím, že funguje do dneška, že ten vliv tam je. Ty představy hudební jsou podobné, jako když to začínali, nebo? No, jako my jsme vždycky chtěli vycházet, jako protože jsme si mysleli, že když chceme být původní, tak jako z těch našich kopců a vždycky to bylo o písničkách, že a kytara, a písnička a ohně a všechno jako to spolu souvisí, ale samozřejmě jako ta doba se mění a jako vůbec se nebráníme takovým těm jako vlivům, které dneska existují, že? Ale furt jako já, pro mě třeba osobně, my máme každý jiný trošku názor na muziku, ale pro mě furt je taková ta nejlepší a nejsilnější scéna, taková ta kytarová záležitost. Ta anglická. No a spíš taková ta britská, no jakože z dnešních kapel, třeba ty Verve nebo Radiohead nebo Pulp, a z toho staršího jako mě vždycky brali YouTube a jo, takový prostě, že to je zajímavý, ale přitom je to písnička, furt se vypráví ten příběh. Yeah.
chybí vám něco na český rockový scéně? Chybí jako nezávislost těch muzikantů, že prostě dobrý, tak půjdem do velké firmy, teď to tam. A když oni nám řeknou, půjdem přebrat Grammy, tak ho půjdem přebrat, když budem hrát na Nově, tak tam budem hrát, prostě si to podepíšou ty smlouvy. Je taková, chybí mi osobnost prostě, že seru na to. Seru prostě na tady tyhle věci a nebudu to dělat a dokážu to, že jsem sám osobnost. To mi chybí jako na lidech, že jakmile někdo podepíše,